Pěkný gól dal Jakub Pešek, tedy po pěkné přihrávce především Jana Kuchty. Pešek byl v základní sestavě Sparty po měsíci a půl a po více než roce a půl dal gól. Je dobře pro Spartu z tvého pohledu, že právě se rozehrávají víc a víc Peškové, Karabcové, když tady mluvíme o zranění Hrastýna, Mirmančevič taky měl zdravotní problém. Tak kvalita Sparty je teď obrovská, jim se to poskládalo a hlavně jsem rád za Kubu Peška, který je úžasný kluk, že ve Spartě vyrostl, prošel si hostováním, pak se vrátil, když ho Sparta kupovala, že jo, a tohleto zranění ho hodně přibrzdilo, ale všichni říkají, že on pracoval velmi tvrdě na tom návratu a tohle tomu může pomoct, protože každý, kdo z toho vypadne na 10 měsíců, tak je to ohromně složitý a já si myslím, že Sparta udělala velký kus cesty, ať už v těch mimofotbalových věcech a pak přišel Brian Priske a sedlo si to všechno i na hřišti a celý ten klub je teď na úžasné cestě a myslím si, že to bude mít Slávě hodně těžký, aby je zastavila. Je vidět, že ten kus Sparťana v tobě pořád je. Mimochodem gól dal i Michal Ševčík. No jasně, já jsem to chtěl taky pochválit. Měl to těžký, jo, to se taky dá nedat, jo, toto. Ale ty jsi říkal, že ať už je to Pešek nebo teďka Ševčík, pro ně, pro oba vytváří zase tu konkurenci, ten tlak na tu základní sestavu. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.